Vítám vás u nového videa na kanále Zek. Tentokrát tu mám pro vás další díl ze série Top 5 zajímavostí, takže mám pro vás tentokrát připraveny naprosto neuvěřitelné věci. Na světě rostou miliony stromů, které jsou naprosto obyčejné a nikoho by zřejmě moc nezajímaly, ale existuje několik stromů, které jsou svým vzhledem naprosto odlišné a originální. Právě ty si dnes ukážeme. Infinite power. Ještě než začneme, tak dejte pod video like, pokud si myslíte, že jsou stromy hodně důležité. Začněte nakupovat v USA a ušetřete tisíce korun. Co třeba takový Apple iPhone o 5000 korun levnější než v České republice? Jenže americké obchody zboží na české adresy nezasílají. Proto je tu web planetexpress.com, na kterém si můžete vytvořit americkou adresu, ze které vám bude zboží přeposláno do Česka nebo Slovenska. Planetexpress.com doporučuji. Odkaz máte v popisku videa, tak se tam koukněte. Pátý strom. Strom ve tvaru sochy. Když jsem poprvé uviděl tento strom, myslel jsem, že je to člověk. Mezi zahrádkáři se mu říká altánová socha. Tyto stromy se tvarují poměrně zajímavým způsobem. Při jejich růstu se používají různé formy, které se dle růstu také upravují. Pěstování stromu do požadovaného tvaru není vůbec jednoduché a vyžaduje každodenní péči. Čtvrté místo. Jezeňský strom. Strom momentálně je v západní Austrálii a je pojmenován tak, že je v jeho kmenu řez, který má pouze 14 cm a proto se mu říká jezeňský strom. Alespoň tady tak nějak zní povídka o stromu. Když jsem prý v minulosti policie doopravdy zavídala vězně, ale jak? Strom je starý asi 1500 let a je velice střežen, jelikož ho chtěli vandalové již několikrát zničit. Třetí strom. Duhový eukalyptus. Tento zajímavý eukalyptus roste na Filipínách. Stromu hodně rychle roste kůra, která je nejprve zelená. Jak kůra stárne, prochází několika změnami barev, od zelené po modrou až po fialovou, oranžovou a nakonec hnědou, než odpadne. Jak kůra postupně roste, tak strom postupně mění i svoji barvu. Mohou být pěstovány na jakémkoliv místě, kde není mráz, ale na Filipínách se převážně pěstují pro výrobu papíru. Druhý strom. Drive-in strom. Tento strom byl obrovský a byl nejslavnější mezi všemi stromy. V národním parku Yosemite v Kalifornii. Měl neuvěřitelných 70 metrů ve výšce a hádejte co, mohli jste uvnitř něho projet s autem. Původní obvod měl kolem 30 metrů a když došlo k požáru, dostala se do jeho základny jamka, která byla dostatečně velká, aby vytvořila díru, kterou šlo projet autem. Bohužel se strom v roce 1969 zhroutil z důvodu velkého nanosu sněhu. Avšak památník a zbytky stromu tu furt leží. Bylo mu 2300 let. První strom. Dům bratří Čapelů. Chlapci, kteří žili v roce 1600, byli velkými umělci. Nachází se v Elleville Belfalls ve Francii. Tento strom byl upravován okolo roku 1600 a sloužil jako kaple. Bylo zde užíváno osvětlení, které spálilo jádro stromu a tak se stal strom prakticky dutým. Strom to všechno přežil a zůstal stát, což umožňovalo místním kněžím vybudovat si vlastní kapli. Strom má ale teď v roce 2017 velké potíže a potřebuje podpěry, aby se vůbec udržel. V horní části stromu se nachází vrcholé kaple, který je památkovým místem. Avšak je sem vstup již hodně omezen. Budu rád za vaše jakékoliv další návrhy na topová témata. Já vám mnohokrát děkuji za zhlédnutí tohoto videa až sem. Like, odběr a sdílení mě velice potěší a podpoří mě v další tvorbě. Už jsme ale doopravdy na konci tohoto videa. Loučí se s vámi Zek. Čus.